Ponton Film uvádí. Dnes jsme tu, abychom sledovali ty nejlepší letce. Aby prokázali své dovednosti. S dovolením, pardon. Hele! Aby dokázali, že jsou připraveni na cestu nás, Racků, na jih. Dobrý, to zvládnu. Leď! Manu možná vyhraje. Uj, to muselo bolet. Ještě se učí. Manu má co dohánět, jestli s námi chce letět na jih. Co víc mám ještě udělat? Nikdy to nebudeš umět jako Racek. Ty jdeš do radčí školy plachtění? Jsem Racek. Ne, nejsi. Krátké svižné tělo, ostrá úzká křídla, Sirorís. Ale vyrostl jsem z Racky. Kde ses tu vzal? Uď ho, ať je jedním z nás. Ani neumí stát rovně. Proč se k nám nepřidáš? Snad někdy příště. Nesmysl. Poleď! Jo! Paráda. Poletíme spolu jako jedno hejno. To je Rorísovost. Tyjo, tak to je kouzelný. Létání se přeceňuje. Teď mě taháš za fusekli. To se mi děje pořád. Vidíš mě? Rorísi by se měli držet na druhé straně skály. Co navrhuješ? Je to tvůj syn! Pořád se ptají, co tu vlastně dělá. Vy jste moje rodina. Nikdy mu neodpustí, že je Rorís. Dost! Hele, všichni mají občas pocit, že sem nepatří. Musíš si věřit, Manu. Nech ho být! To je suprácký. Bez vás. Blíží se bouře. Ale Rackové se chystají na jih. Nesmíte odletět. A jak to víš? To je Rorísovost. Letos na jaře. Můžeme si upravit cestu a formovat budoucnost. Všichni jsme ptáci. V oblacích. Na jaře 2019.